Kralupští přivítali v sobotu na svém ledě tým z Čáslavy, který byl aktuálně na 8. místě. Domácí si chtěli spravit chuť po posledním nepodařeném zápase ve Slaném, který nedotáhli do vítězného konce a smolně prohráli v prodloužení 4-3. Trenér Dušan Sikela se tentokrát musel kvůli Maroce obejít hned bez 4 opor týmu. Šanci tak dal mladším a dravějším hráčům. První polovina zahajovací třetiny nabídla divákům zejména boj o střední pásmo. Prvního gólu se fanoušci dočkali v 10. minutě a 12. sekundě, kdy k brankáře prostřelil nejproduktivnější kralupský hráč Ondřej Hampl. Následovala pak šňůra vyloučení s tím, že ze situace nakonec vytěžili letci a 40 sekund před koncem třetiny srovnali skóre. Pod gól se podepsal Martin Ježek a asistenci si připsal Ondřej Tomek. První třetina byla vyrovnaná z naší strany jako super, si myslím. Až na ty poslední 4 minuty tam byly 2 oslabení a jedno jsme dostali góla, takže tam jsme to trošku pokazili, ale celkově jako dobrý vstup do utkání ta první třetina. První třetina byla docela dobrá, tam jsme měli si myslím docela navrch, ale neproměňujeme šance. No. Na začátku druhé třetiny mohli fanoušci sledovat celkem vyrovnaný souboj, ale také řadu nepřesností. Kralupští si postupně vytvářeli převahu, ale většině akcí chyběla lepší koncovka nebo moment překvapení. Hostující brankář tak bez problému odolával domácím střelcům až do 32. minuty, kdy obránce David Chládek vyvezl puk až do útočného pásma, zmátl pohybem bránící hráče a následně i golmana střelou zápěstím. Tento moment prolomil střeleckou potenci domácích. Hned o 3 minuty později ho následoval teprve 20-letý útočník Jonáš Marek. Do šaten tak oba týmy odcházeli za stavu 3-1. Tak řekli jsme si s klukama všechno střídat na bránu, když nám to tam nepadá, tak jsem to zkusil. Dostal se tam přes hokejku, jejich obránce, golman na to nezareagoval, tak jsem rád za každý gólík. Klukům to pomohlo, doufám, že jsme se dostali konečně po dlouhé době do vedení. Neproměnili jsme šance a od 10. minuty si myslím, že jsme přestali hrát a soupeř nás teď začal přehrávat, no, takže musíme do toho kopnout a zkusit to otočit. Do třetí třetiny vstoupili úspěšněji Kralupští, kteří hned po první minutě a 15 sekundách proměnili svou šanci. Prosadil se další mladíček Michal Hájek. Tato branka se ukázala jako klíčová a doslova zlomila dosud tuhý odpor letců. Hosté přišli o svá křídla a horko těžko se prosazovali. Zbytek zápasu se už nesl v režii domácích, s tím, že konečný výsledek na 5-1 pečetil Martin David. Domácí byli produktivnější a my jsme do třetí třetiny vstupovali s mankem 2 gólů, myslím, ale že do toho půjdeme, zkusíme to, ale dostali jsme brzo hned na 4-1 a tak jsme to otevřeli a už jsme do toho zkusili jít a domácí hrajou výborně střední pásmo, takže nás tady už pochytali a třetí třetina pro nás už byla takový odvárek a už jsme na to neměli moc sílu to zvrátit. No, spokojenost je určitě, protože začátek letošního roku se nám moc nepovedl a dalo by se říct, že jsme měli docela velkou krizi, ale tak nějak jsme si to bude co řekli, nějak jsme se k tomu postavili a asi podle toho dnešního zápasu to vypadá, že jsme to asi vzali za správný konec. No. Uvidíme, co další zápasy, ale dneska kluci hráli tak, jak si to asi představujeme. Další zápas čeká kralupské hráče 5. února v Benešově. Na domácí zápas se mohou fanoušci těšit o týden později, tedy 12. února, kdy kralupští vyzvou tým z Králova dvora. David Vilček, Kralupy TV.